Musíme si promluvit. Dobrý večer. Hej, psst. Ahoj. Dobrý večer. Dobré odpoledne.
večír. Tady jsi. Tady. Něco ti musím ukázat. Nepotřebuješ něco? Vyznáš se tady? Hledáš snad nějakou práci? Ahoj. Je potřeba udělat něco důležitého. Hledáš práci? Tady jsi. Co chceš? Vítej. Můžu ti pomoct? Můžeme si vzájemně pomoct. Očekávala jsem tě. Dobrý večír.